tak myslím si, že jsme do toho dobře stoupili, dali jsme rychlej gol. A ten první poločas byl takový bojovný, hodně o defenzivě. A měli jsme za úkol chodit do breaků. To se nám podařilo, jsme ještě jeden gol. A řekli jsme si o poločase, že je důležitý vstup do druhého poločasu, ten se nám povedl. A pak už si myslím, že to byl v úvozovkách už takový klidnější konec. Díky Denisovi, teď už prostor pro vaše dotazy. Kdo začne? Dobrý den, Michal Kvasnica, Denisi. 4-4-2 systém rozestavení, trošku změna v organizaci hry, vy na hrotu, hned 3 góly, tak popište i ty změny, prosím, a jak jste se cítil? Tak hrál jsem už to minulý kole proti Hradci, hrál jsem to vlastně poprvé v kariéře tenhle post a jako jsem rád, že mi to takhle sedlo, no. A uvidíme, jestli to takhle bude pokračovat. Denisi, dobrý večer, Vašek Havlíček. Chtěl jsem se zeptat na ten první gól. To už vypadalo taková jako střela, nestřela, ale nakonec to tam padlo. Tak jak jste to viděl? Tak trenéři do mě hustí, abych střílel. Protože když nevystřelíš, tak nedáš gól. A samozřejmě byl to šťastný gól a jsem za něj moc rád. Jak moc vám ten gól pomohl? Tak hodně ulevilo se mi. A pak už to ze mě spadlo. A doufal jsem, že dám ještě nějaký, no. Jsem moc rád. Teď jsem myslel jako mužstvo celý. Jo, no tak určitě. Tak každý takovýhle rychlý gol tomu týmu pomůže a uklidní se v tom. Ještě teďka se nám moc nedařilo. Tady jsem rád, že jsme konečně zabrali. Ještě navážu, ten výsledek nakonec vypadá poměrně jednoznačně. Jak jste to viděl? Nepřekvapilo vás možná, že se ta výhra rodila v úvozovkách tak snadno? Tak já bych určitě neřekl, že to byl snadný zápas. Za mě to byl těžký zápas, ale to, co nás v minulém zápase dost trápilo, co byla koncovka, tak teďka jsme byli konečně efektivní a kluci v obraně to fantasticky odbránili, takže za mě ten výsledek vypadá snadně, ale byl to těžký zápas. Moje poslední otázka, asi vás teďka čeká poměrně těžký los, tak může tohle být nějaký odrazový můstek pro lepší výsledky? Doufám v to, že i teďka na Slavii se nám podaří bodovat a navážeme na tenhle výkon i výsledek. Ještě můžeš popsat ty další dvě trefy a po poločase myslel jsi na ten hat-trick? Tak na ten druhý gol mi nahrál Míša, u kterého vím, že ten hledá vždycky nějakou nadstandardní přihrávku. A zase to udělal a běžel jsem jakoby na blind a naštěstí se to ke mně prošlo a dorazil jsem do prázdné brány. A třetí gol, tak to je, že vím, že Prajska má dobrý center, tak taky trenér vždycky, ať nabíháme jakoby jako útočníci, ať jsme hlavně ve vápně a taky se to ke mně jakoby se štěstím až na tu zadní teč proplazilo a jenom jsem to doťuk do prázdné brány, takže chci poděkovat hlavně jim. A ten hat-trick myslel? Jo, no, myslel jsem na něj, samozřejmě, jak jsem říkal, nikdy jsem v životě nedal dva góly v lize a jak jsem dal ten druhý, tak jsem pak už myslel i na ten třetí a jsem rád, že se to povedlo. Hodně se teda bavíme o efektivitě, ale mně přijde jako změna trošku i v soubojovém chování. I to od trenéra to bylo slyšet souboj, souboj, souboj. Prozraďte v minulých týdnech a dnech. Bylo to velký téma začít od tady takový ty poctivosti, chytit se v každém souboji do toho naplno, a když to řeknu úplně od těch základů začít? Tak potom po tom fiasku v Lučíně jsme si řekli, že musíme začít od základu, což jsou prostě souboje, obrana a poctivá defenziva, takže jsme udrželi dvakrát nulu a do útoku se nám nedařilo, ale teďka jsme to snad konečně zlomili a myslím si, že se to snad odrazí v těch dalších zápasech. No.